Letošní Fotograf Festival s takovým zastřešujícím názvem Eye in the Sky se týká, jak vypovídá z názvu, nějaký všeobjímající digitální přítomnosti, nějakého konstantního sledování a způsobu, jakým tahleta přítomnost v našich dennodenních životech ovlivňuje naše jednání a možnosti svobodného fungování v tomhle světě. Snahou tohoto ročníku bylo postihnout trošku užší spektrum mezinárodních prezentací. Trevor Paglen, řekněme, reprezentuje nějaký střední moment něčeho, co se stává deskriptivní a vlastně estetizovaný, protože ten obrazový materiál, který tady můžeme vidět, samozřejmě působí až velmi vyhlazeným a vyumělkovaným dojmem možná pro některé diváky, ale to je právě jeden ze základů Trevorova uvažování o tom, jakým způsobem něco natolik přítomného a natolik hrozivého, jako je konstantní sledování od velkých výzvědných agentur. Jejich činností se Trevor zabývá jak ve své práci, tak ve spolupráci například s Laurou Poitras, jak tady ten materiál přenést do něčeho vizuálního, co v sobě nese tuhletu řekněme až hrůzu ve velmi rozvětvených podlinkách toho samotného obsahu. I když samozřejmě neopomíjíme i český umělce, jakási základní páteř toho výstavního programu stojí na 4 výstavách. Výstavě Kajsi Dahlberg a Jirky Skály v Handkastner, Trevora Paglena ve Fotograf Gallery, Metaheaven ve Futuře a Kalila Žorejš a Joanny Hadži Thomas v Transitu, respektive v Displeji. Nad rámec tohoto existuje jakási linie diskurzivního programu, diskuzí, prezentací, screeningů a performance. I will try giving up as an experiment. Not normally my style, but I also consider myself pretty experimental. Páteřní výstavy tvoří do určité míry nějakou časovou osu, hlavně pokud uvažujeme o Metaheaven, Žorejš Hadži Thomas a Trevor Paglen, protože tohleto téma je velmi přítomný na nějaké mezinárodní umělecké scéně a velmi rezonující v posledních mnoha letech. Výstava v Displeji s libanonským filmařským duem a uměleckým duem Žorejš a Hadži Thomas sleduje problémy spamových e-mailů,
který prostě z dnešního pohledu můžeme vnímat spíš jako záležitost konce 90. let a nového milénia, prvního desetiletí. Dnes v době takzvaných fake news a targetovaného facebookového manipulačního aparátu a už ty komplikované narace, které oni rozvíjejí ve své práci, je velmi obtížný vnímat jako něco aktuálního, ale jak říkám, vytváří to nějaký moment na určitý ose. Zároveň jsme spolupracovali s Marií Lukáčovou, která připravila sérii screeningů v obchodním domě s elektronikou, kde se zkrátka ten typický obchodní ambient naráz proměňuje v prostor pro prezentování současného umění. A na toto samozřejmě navazují i ty další aktivity, ať to byla dlouhodobá rezidence uměleckého dua EEEFFF v Praze, vyústěný jejich performance a jejich přednáškami, nebo třeba právě screeningama různých filmů, který dnes už můžeme vnímat jako určitý šedévry současné filmové práce v ohledu k tomuto tématu, ať to byla hypernormalizace Adama Curtise, nebo filmy od Laury Poitra, nebo film od Wernera Herzoga, který se snaží toto téma analyzovat právě v té velmi silné herzogovské poetice. Takže tímhletím nějakým způsobem uzavíráme určitý celek, určitou osu, ale i určitý kruh točících se obsahů, který, i když jsou, jak říkám, velmi rezonující na umělecké scéně a v mezinárodním charakteru, tak vlastně umožňují neustále nějaký další nadcházející uvažování.